Čau lidi, máme další den. Venku je úplně krásný. Takže dneska se konečně vrhneme na to vyvařování. Takže tady už mám pár věcí nachystaných, co se bude vařit. Tady jsou další díly. Tady tohle nádrže taky, ale to ještě musím nachystat. Tady jsem ještě něco zkoumal, ale je to tady moc prohnilé, takže to budu dělat později. Ještě jsem našel jednu díru tady, takže tady ještě pak tuto taky ještě navářím. No a jinak výfuk budu muset sundat, ale bohužel je tak přirezlý, že ho nemůžu dát ani dolů. Takže ho budu muset fiknout flexem. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Lemice je navařený, nádrž taky, tady ještě akorát budu muset domyslet to uchycení, tak aby mi to pasovalo. Tady si budu muset dělat záplata, ale později. Tady mi chybí ještě nějaká díra, na druhé straně je to zavařené taky, tady je jedna věc a tady, pokud si to pamatujete, tak tady je taky díra. Tak ta je zavařená taky. Tady mi ještě chybí taky nějaká šablona, ale tady to už asi udělám podle uchycení kol. Podle uchycení nárazníku, který budu zkoušet brzy. Takže lidi, opět máme krásný den, tentokrát další. Co se teda včera udělalo, takže zavařily se zadní lemy, zabrousilo se to stříklo základem i tady toto. Tady když se podíváte, tak to ještě není dobrý, takže tady se to ještě stále bude jaksi rovnat, brousit. A i tady. Takže toto mě ještě čeká na broušení, ale jelikož máme neděli, já nemůžu dělat kravál, což mi vadí. Tak prostě to brousit nebudu dneska. Se zvařováním jsem úplně neskončil, protože tady se ještě musí udělat ta díra. Tady se musí udělat ta díra ještě. Tady vzadu se to ještě budu muset nějak myslet. Tady je to taky hotový. Takže taky stříklý a i vršek. Takže vršek. Takže to máme. Ještě jsem dělal toto. Tady byla díra v této části, takže toto jsem celé navařil znovu. A ještě mám jedno místo,
tady budu muset vlízt a posvítit. A ještě jsem vařil tady tuhle část. Takže tady toto. Takže ještě si zavařila tady tahle část. A bohužel na druhé straně, to jsem si ale nestihl udělat záplatu. Takže na druhé straně tam zatím mě to čeká taky. A jelikož je neděla, nemůžu dělat kravál, tak mi tak napadlo, že bych si začal pomaličku postupně odstrojovat dveře. To znamená, že bych posundával okna, sundal bych kliky, lišty, prostě ať je to holý plech. Tyto dveře stejně půjdou dolů, a i ty druhé, protože já když to budu stříkat do barvy, tak chci, aby to bylo zvlášť, takže tato část bude zvlášť, toto zůstane, blatníky jsou pryč, kapota zůstane, takže tak na střídačku prostě. Kufr se dá dolů, kufr půjde dolů a potom tyto dveře se stejně musí vyměnit, protože tady jsou druhé, takže se spíš budou chystat tyto, tady, takže se odstrojují obě, takže se ještě budeme muset sundat zrcátku, takže kryt celý, tady toto černý a tohle, to se kompletně celé bude stříkat taky. Já, nějaký kamoš jde. Další co, tak se ještě budu muset masku, tu mám někde schovanou, tak maska se taky budu muset oddělit. Akorát tady se mi podařilo už sklíčko prasknout, což mě sere, takže já budu muset sehnat druhé, tady to sklíčko. Takže já se do toho dopustit a uvidíme, co dál natočíme. Takže už já si omlouvám, že jsem nespuštěl čas se sběr, ale dveře jsem sundal. Takže nejhorší na to nejsou, jenom tady jsou fleky, takové nějaké rezavé, menší. No ale co mě nejvíc nasralo je tohle. Já jsem vytáhl zásuvku a tady když se podíváte, tak trčí dva dráty. Tady v této části jsou urvané dráty, dva. Takže já buď budu muset sehnat tady tyto dva piny nové, a nebo rovnou celou tu zásuvku. Takže uvidím, něco budu muset vymyslet. Já ještě to zkusím si dát tamhle na těch dveřích. A uvidíme, co to udělá tam. Zopádně, když se podíváte na tady ten drát, tak je stejně zlámaný aj tak. A toto byla největší slabost koncernu. Není to jenom u těch starých aut, ale je to i u těch nových. Prostě ve dveřích, tam ve dveřích a přemýšlím ještě v kufru. Pořád prostě se tam lámou dráty, přesně takhle, jak je to tady. Si podíváte, tak to je úplně zlomené celé. Takže to prostě to je v háji, ten drát. Takže já se pokusím toto sehnat druhý někde. V případě si to zkusím objednat. A jinak dobrý, no, takže jedny dveře mám dole. Já si ještě zhodím kliku a lišty a už to bude hotový. Pak už teoreticky bych snad mohl mít trošku tady prostoru a vybudu si dožít tady ty sféry. Protože to potřebuji na druhé straně, to ještě stále není hotové. Takže ještě pak toto musíme udělat. No a potom bych snad si mohl udělat takový trošku klid a zalepit tady toto všechno. Tady prostě tady tuhle část celou zalepit. Ať můžu začít kytovat a takové. Tady toto a tady můžu kytovat a mě zbytečně moc neprášit dovnitř. Takže tady ty dveře, ty přední, ty ještě nechám i s oknama, protože tam to bude, tam to nechám ještě kvůli tomu, tam to ještě nechám kvůli kytování a až se dokytuje a začne se normálně jakoby dávat základ a takový, tak pak se to ještě rychle sundá. No takže já jdu teda ještě, zkusím sundat tady tu kliku a tu lištu. No a teoreticky si vrhnu tam na ty dveře. We'll be right back.
Takže dveře mám sundané na obou stranách. Tady akorát nemůžu povolit ten konektor, nevím proč. To mi nejde. Nějak špracuje. No ale samozřejmě ten samý problém, že? Taky drát. Naštěstí zatím jenom jeden, jo? Uvidíme, co najdem potom. Já teďka asi budu muset vzít tady ty dveře. Tam ty dveře, položit je vedle sebe. Tak zhruba okouknout, co je v lepším stavu, jako jak jsou na tom lišty, jak jsou na tom třeba kliky a tak dále, a podle toho je odstrojit. Samozřejmě pokusil bych se skla vyměnit. Takže já teď teda ty dveře hodím tam. Tady si to ještě pokusím si to tady pořádně rozstřídit, protože potřebuju. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your. Tak kluci, takže toto máme dole všechno. Tady jsou věci. Jediné co, tak se ještě vytáhnou kliky z obou dveří. Tady jsou lišty. No, já budu potřebovat hlavně čudle, protože tady mi totiž chybí dva a tamhle je zlomený jeden. Takže to jsem si ještě objednat tři kusy, nebo aspoň pět, kdyby náhodou. No, další, co mi čeká, tak jsem dát pak tohle víko, ale to se udělá později. Takže dveře jsou odstrojené. Takže pak už se jenom sundá klika a hotovo. A já si teď akorát ještě pokouším sundat rovnová zrcátka, ale na druhé straně se naskytl problém. Protože tady je tady ten drát, o kterém už jsem předtím mluvil. Jenomže ten drát je tady tahle část a vede to ne s tímhletím tunelem, ale tímto. A ze spoda to vypadá takhle. Já teda absolutně nevím, na co to je. Jestli je to na vyhřívání zrcátek, ale zajímavé je, že to má jenom tady to řidičovo. To spolujezdcovo to vůbec nemá. Spolujezdcovo už zase nedrží na ničem. To už prostě. To už je hotové, to už prostě tam není, to už jim povolím dva nebo tři šrojby a je to venku, ale tady prostě nemůžu přijít na to, co to je za hovadinu. Tak právě jsem zkusil sundat zrcátko, sklíčko, takže teď si povolím tady ty malé šrouby, sundám kryt a i tady ten plastový, snad s tím, co pod tím je, jestli bych to třeba nerozpojil tam. Takže lidi, já jsem sundal zatím jenom jednu kliku. Já se chci posundávat kliky tady na tento. Takže tady na těch dveřích a tady na toto. Takže toto chci posundávat zítra. No, sundal jsem si kryty, to budu možná zkoušet jako první, nějakou barvu. Nejbližší době už se mohl vrhnout na tmelení. Když toho bude hodně, protože ještě se má něco vyvařovat, ale to snad až později. Takže tímto asi to video ukončuju. V dalším videu snad začneme brousit. Já bohužel nebudu vyvařovat ještě ten zbytek, protože nárazník si musí odzkoušet. Musí se navařit ještě uchycení na to, na spodek blatníku, takže taky nic. Takže jako práce tam ještě nějaká je, ale jelikož nechci tak nějak extra tát zase ven svářečku. Navíc odchází plyn, takže a je možné, že se mi v týdnu naskytne nějaké auto, které musím na rychlovku udělat. Tak to chci udělat asi tak, že prostě se aspoň, když už by se něco na tom dělat, tak fakt jenom by se začal brousit. Jo, a v pondělí by mi údajně měly přijít barvy. Jakoby na zkoušku, takže já je pak odzkouším všechny. Ten odstín, který bude nejvíc sedět, to prostě nějak zhodnotíme a já podle toho stříknu auto. Takže příští video se snad něco obrousíme, ale dneska už to balím, takže u dalšího videa čau.